Jedinečná výstava k 30. výročí znovu založení Matice Radhoštské byla zahájena vernisáží v prostorách výstavní síně Frenštátského domu kultury. Té výstavě vlastně mě byla základem práce, kterou jsem dělala ještě na vysoké škole. Jedná se o historicky první výstavu, kde Matice představuje svou činnost a umožňuje návštěvníkům nahlédnout do archivů a soukromých sbírek v zajímavých souvislostech. Každý příběh má hrdiny. A ty hrdiny vlastně jsou ti členové, kteří vlastně založili Matici, založili stavební výbor pro stavbu kaple a je to velké úsilí lidí, které trvalo až 35 let, než vůbec vlastně kaple mohla být postavena. A v té výstavě se vlastně dozvíte ten příběh. K hlavním posláním spolku patří péče o kapli a šíření cyrilometodějské úcty. Proto k tomu 30. výročí jsme do kaple instalovali dvě takové kamenné desky s desaterem a ta materiální stránka je zajištěna v současné době velmi dobře. Kromě obrazů, fotografií, odznaků nebo protokolních knih stavebního výboru je k vidění řada dalších zajímavých dokumentů. Jsou zde i obrazy, které jsou málo známé, jakože třeba Antonín Krátký, který namaloval výhledy na Radhoště v souboru 4 obrazů na všechny 4 světové strany. Úplně nejstarší je tady vlastně prohlášení z roku 1862, které tehdy napsal Rudolf Kalus a je to archiválie, která je zachována a je vlastně i součástí té výstavy. Výstava je přístupná do 30. října každý všední den mimo středy od 9 do 17 hodin. Poté ji od 17. listopadu vystřídá výstava sochaře a výtvarníka Pavla Cupáka.